Takže já vás dnes vítám u čtvrtého Vive videa. Čili tentokrát se podíváme na reproduktor, ale jenom tak zkrátce. Čili zde vidíme schematickou značku, elektroschematická značka reproduktoru. Tak, nyní se podíváme na čekám, až to zaostří, jo. Takže já už jsem to tady předepsal a ještě pak něco nakreslím, takže se podíváme teďko tady na ten text, čili jak vidíte, reproduktory jsou elektrolytické, elektrostatické měniče, dochází k přeměně elektrické energie na mechanickou energii. Tak, ale tu máme například druhy elektrodynamický, čili to je nejběžnější druh. V podstatě ho máte všude, i v počítači, když vám teda, nevím jestli to je i v těch nových, ale ve starších počítačích, byl normálně reproduktor, který tam pípal, nebo i normálně v těch hračkách jsou takovýhle reproduktory. Je to vlastně s magnetem, cívka je vevnitř zasunutá a klasická membrána, čili vidíme, že základem je cívka, která je permanentně magnetická, základem je cívka s permanentním magnetem, tak tady pro já koukám na ten mobil, tak to. Takže pak tu máme širokopásmové reproduktory, čili tu mají maximální frekvenci, maximální rozsah je 45 až 15 kHz. Další reproduktory máme hlubokotónové reproduktory, neboli taky basové, čili běžný basový reproduktor s rozsahem má 35 až 5000 Hz. Tak, čili základem toho hlubokotónového reproduktoru, čekám, až to doostří, tak nechám, proč to zase mi nechce zaostřit, zkusím ji trochu dál, tak to je skvělý, no, prostě základem je velký zdvih membrány a malá tuhost zavěšení, tak, a ještě další věc, musí mít nízkou vlastní rezonanci, ale by mě zajímalo, proč to nechce doostřit. Zkusíme si takhle zaklinkat. Bez zdržování. Už to doostřil třikrát, hurá. Takže pak máme středopásmové reproduktory, neboli středotónové a rozsah obvykle od 80 až 12 Hz. A další máme vysokotónové reproduktory, neboli výškové. Čili to vidíme tady a rozsah obvykle od 2000 až 20 000 Hz, ale pozor, těch 20 000 Hz může být ještě víc než těch 20 000, jak kdy. Čili tady máme takový nákres reproduktoru, jakoby, a ještě bych se podíval tady k těm klasickým, bohužel já jsem chtěl najít reproduktor klasicky, bohužel jsem, jak jsem ho postihování, jsem ho ještě nenašel, za to jsem našel procesory a ramky a všechno možný. Takže k těm elektrodynamickým. Takže ještě se podíváme, jak to je vlastně, že si k tomu něco povíme. Čili vlastně cívka se pohybuje ve válcové střebině mezi mezi polovými nástavci magnetického obvodu. Čili, naměříme správně, no, já nevím, to tady není napsaný, že bych to nenapsal, asi ne, no prostě, princip spočívá v působení síle na vodič, který protéká elektrický proud v magnetickém poli, tak, síla se přenáší na membránu a způsobuje její pohyb, tak, a ještě bychom si nakreslili, vlastně ten klasický reproduktor, to je tady to máme z takového jiného vzhledu. A když si představíme, že máme to kolečko, tak všichni ví, že je tam ještě tohle. A to vedou třeba takhle. No. Takže tady v tom vlastně máme cívku, tady přidělanou taky k té membráně. A když máme ten magnet, tak to je vlastně, ta cívka je jakoby na takovém papírku, která je potom zapuštěná takhle tady v tom, jo? A od toho to pak vede tady k tomu a pak ještě samozřejmě k napájení. Čili to by bylo asi všechno a to bylo jenom takový rychlý. A tentokrát ještě připomínám, tohle video je v HDčku, protože tady vydáním té aktualizace na Xperia T je poněkud bez komprese to video a ono zabírá pak dvouminutový nebo tříminutový video strašně moc a
Zbytečně se to pak dlouho nahrává na YouTube. Či to by bylo všechno. A ještě bych připomněl vlastně, když jsme tady, třeba do tohohle spadají, do těch reproduktorů spadají i sluchátka, čili schematická značka, to je podobná, je to vlastně takhle, tak, tak. To je schematická značka sluchátek s tím, že tady je vývod, tak. Tady máme reproduktor a sluchátka, a to je trochu poupraný, aby to nějak vypadalo. Takhle. A takhle, tak to už je lepší. Takže to by bylo takhle všechno a těším se na vás u dalšího videa.